Strana 12, cvičení 2C. Přečteme si zadání. Narýsujte přímku E a vyznačte na ní bod T. Sestrojte přímku K tak, aby platilo. Bod T leží na přímce K. Přímka K je kolmá s přímkou E. Tak, čím začínáme? No, vždycky náčrtkem. Bez toho ani ráno. Takže přímka E na ní bod T. Je to jasně vidět, že to dělám od ruky. Sestrojte přímku K tak, aby platilo. T musí být na té přímce a ještě svírají pravý úhel. Čili K je kolmice, takže takhle. A tady musí být pravý úhel. Mhm. Bezvadný náčrtek mi pomohl k tomu, abych věděl, co mám rýsovat a jak by to asi mělo vypadat. Takže jdeme na to. Nejdřív ta přímka E. Je hned, popíšeme. Potom bod T, tak někde tady. Výborně. No a teďka trojuhelník s ryskou. No a teďka rysku tak, abychom... No, to ještě není přesně. Takhle. No a přisuneme přesně k bodu T, aby nám ta kolmice procházela bodem T. Tak. K je tou přímkou, která je kolma k přímce E a svírá s ní pravý úhel. Bezva. Pokračujeme dál. Čím na závěr? zápisem. Takže přímka K je kolma s přímkou E a ještě jsme rýsovali bod T, který leží na přímce E a bod T leží také na přímce K. Tak opět jsme si procvičili rýsování kolmice k přímce na které leží bod a ta kolmice tím bodem prochází.